Sponzorem Steam souhrnu jsou herní kupony CZ, oficiální způsob dobití Steamu, League of Legends a další her. Dovolte mi, abych vás přivítal u dnešního Steam souhrnu, tentokrát plného her o přežití. Jdeme na to! První novinkou je hra Heroes and Titans Online. Tuhle hru jsem zde zařadil, protože je free to play a protože vím, že většina z vás ji právě chce z tohoto důvodu vyzkoušet. Ale nedělejte to. Je to klasická telefonní hra, která na Steamu nemá co dělat. Navíc vykrádá hrdiny jako Kel'Thuzea, Jaina a spoustu dalších. K dispozici máte zkrátka energii, kterou když vyplýtváte, musíte čekat nebo zaplatit opravdové peníze. Ne, ne a ještě jednou ne. Dále zde máme indie hororovku Dispatcher. V této hře budete na lodi Dispatcher, která má tak trochu problémy. Mimozemské monstra. Klasická hororovka, kde potřebujete plnit úkoly, abyste otevřeli dveře, sbírat baterie, abyste měli světlo, protože se budete bát. Obzvlášť na tu nejtěžší obtížnost. Pokud milujete tyhle indie hororovky, tak zhůru do toho. Dispatcher si můžete pořídit s 20% slevu za 10 euro nebo 270 korun. Jako další novinku zde máme Fallout 4. Dlouho očekávaná hra, která bohužel také sklízí celkem negativní hodnocení. Proč? Oproti předchozím dílu má více chyb, je jednodušší a odebírá elementy, na které jsou hráči zvyklí. Na druhou stranu přidává řadu nových jako stavbu vlastní osady nebo vylepšování zbraní. Nepochopte to špatně, Fallout 4 je vynikající hra, u které jsem za 3 dny od vydání strávil skoro 30 hodin, ale pro fanoušky předchozích dílů je to trochu slabší. Za mě je to vážně super hra se zajímavým příběhem. Fallout 4 si můžete pořídit za 60 euro nebo 1600 korun. A nyní je čas na slevy. Víkendové akci podlehla hra Graf. V této hře budete prozkoumávat různé planety, kraftit zbraně, zbroje a dokonce se prostě snažit přežít v tomto nehostinném prostředí. Světy jsou procedurálně generované, takže nikdy neskončí a musím uznat, hra vypadá vážně dobře. Navíc pokud chcete hrát s kamarády, tak máte výbornou příležitost. Hra je na to jako stavěná. Kraftění a stavba základny se vám vážně bude líbit. Hru můžete navíc hrát celý víkend zdarma a poté si ji pořídit 66% slevou za 7 euro nebo 190 korun. Další akci nabízí Studio Clay. Hry od tohoto vývojáře jsou nyní pod velkými slevami, jako třeba úžasný Crypt of the Necrodancer, balík Don't Starve, Invisible Ink nebo třeba Shank a Mark of the Ninja a spousta dalších. Na akci se mrkněte sami, ať vám nic neunikne. Aby toho nebylo málo, přichází Kozochlebí simulátor. Díky bohu ne jako jedna hra, ale jako balík s velkou slevou. Alien Bread a Goat Simulator jsou nyní pod 66% slevou, takže pokud si chcete vážně zablbnout, tak vzhůru do toho. Levnější už to zase dlouho nebude. No a v poslední řadě probíhá výprodej her, které si můžete zahrát na Steam Machines. To jsou ty malinkaté počítače od Valve. Her je opravdu spousta a z různých žánrů, takže se vážně mrkněte sami, já bych to tady vyjmenovával ještě příští pátek. A toto je ode mne pro dnešek vše, já doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě dejte videu palec nahoru, abych viděl, že o tuto sérii je stále zájem.